Čau lidi, vítám vás Domavík u našeho třetího let's playe ze hry SF Game a jdeme na svět 6. Mám tam účet, hned vám ho ukážu, jenom se přihlásím. A postava a je to Avik 117, je to kouzelník, mám nějaké věci. A jestli někdo se na to budete dívat a hrajete na 6, tak jestli máte cech, tak mě prosím pozvěte, nebo jelikož jsem bez cechu a je to hrozná nuda. A dneska já si dám quest, nějaký tak. A zkusíme arénu. Bychom mohli. Když mě nedá kritik. Yes. A dnes zkusíme i nějaké to podzemí. Vidíte, že už mám skoro všechny zdolané, kromě ještě těchto 3. Zkusíme vulkanický duch. Tak. Pěkně. Sakra. Ten vulkanický duch nemá cenu ani zase tak moc. Zkusím. To už je tak drahý. Zkusíme ještě do 5 hub. Třeba draka chladu. Kritik. Aj. No. Ještě jednou. Pojď, kritik. Jo. Pojď, to může být. Ne, ty vogo. Pojďme, to musíme dát. Jestli to nedáme, tak jsem dobrá lama. Kritik. To nemá cenu, dámy a pánové, já asi... Epic event. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, že jsem vyhrál tady tuhle mapu. V čaroobchodě je vlastně epic event. Mám zkusit ještě to podzemí, ale jo, já to zkusím ještě vynulem to. No. Už to bylo ale lepší. Takže nic dneska. A tohle bude asi konec tohoto videa a můžete se těšit na další video. Zatím čau.